Dobrý den, vítejte u dnešního videa. Dnes budu dělat ražniči. Ražniči s hranolkama, s tatarkou a přidám k tomu trochu oblohu. Takže tady mám maso, je to pečeně, vepřová pečeně, můžete to dělat z kuřecího masa, z jakýhokoliv. Nakrála jsem si to na plátky, ty jsem si naklepala a teď z nich udělám takové čtverečky, které budu teda napichovat na tu špejli. Takže takhle čtverečky, tady už to mám připravený. To jsou jenom ukázky, cibuly na kolečka. Vybrala se menší cibule. Takže takhle na kolečka. Pak tady mám špekáček, ten jsem si oloupala a taky ho nakrájím na kolečka. Paprika, papriku si nakrájím na takové kousky. Dál tady mám okurku. Okurku taky na kolečka. Anglickou slaninu. Tu nakrájím na takové plátky. Pak tady mám špek. Takže špek taky na kousky. A kozí rohy, tady mám takové červené, takže ty si nakrájím taky takhle na kousíčky. Tak. A můžu to napichovat na špejly. Takže si to dám sem blíž, takhle si to otočím a začnu. Dám špek, kozí rohy, anglickou, ta je skoro velká, takže to ještě rozpůlím. Anglickou, maso, cibuli, okurku, pekáček, papriku, maso, špek, a takhle to tam budu dávat. Zakončím to masem. Tak si udělám všechny a pak budeme pokračovat. Tak špízy bych měl hotové. Teď si na ně udělám takovej nález, kterým to potřu, takže olej. Tohle je čtyřbarevný pepř. Tohle je chili jalapeños. To, že máme rádi ostrý, takže to tam dám takhle. Osolím to. Přidám tam ještě trochu mletého pepře. A trošičku tymiánu. Teď
to promíchám. A všechno to tím hezky potřu. Někdy je peču v troubě nebo v remosce, ale dneska je budu smažit v multifunkčním hrnci. A výborný jsou taky na grilu. Takže to takhle jenom potřu. Připravila jsem si domácí majolku, takže budu dělat domácí tatarku. Tak, to bych měla. Teď si udělám tu tatarku. Na majolku jsem v podstatě už video natočila, na domácí majolku. Takže teď z ní udělám tatarku. Přidám tam nastrouhanou najemnou okurku. Přidám tam sůl, pepř. Pepř mletý. Sůl. Může se přidat hořtice. Takže tam dám takhle jednu lžičku hořtice. Promíchám. A budeme mít domácí tatarku. Dostala jsem domácí vejce, takže myslím, že to bude všechno v pořádku. Tak. Připravím si hrnec a pak budeme pokračovat. Tak, olej mám rozpálený, takže to tam můžu nandat. Ještě tam olej přileju. A nechám to smažit. Mezitím si udělám hranolky. Teď je opatrně pootočím. Já to musím asi vzít vidličkou. Nejsem ze sebou spokojená, nejsem. Takže to oteče. To oteče. To oteče. Tak a smažíme dál. Mezitím jsem si dala ještě uvařit krájené fazolky. Mražené, ty budu blanšírovat a přidám je taky jako oblohu. Ještě jednou to otočím. Tak a už to nechám dodělat. Tak a máme hotovo, druhou várku ještě smažím. Tady jsem nadala hranolky, přidám k nim rajčata.
blanšírovanou fazolku. A dva kousky ražniče. Ještě to poleju tatarkou. A máme oběd hotový. Takže já vám děkuju za zhlédnutí, že jste se dodívali až sem do konce. Dneska to bylo hodně dlouhé. Děkuju za komentáře, děkuju za lajky a těším se na příště.